Nazdar lidi, vítám vás u dalšího userhry Total War Attila a po minulém díle, když jsme začali hrát za východořímskou říši, tak se nám moc nevedlo, poněvadž jsme přišli tady o jedno město, které nám Vizigoti totálně zdevastovali a my jim to tak teď budeme chtít samozřejmě vrátit a vrátíme jim to si myslím hodně ve velkém stylu. Tady už si připravujeme obrovskou 20 členou armádu proti této Vizigotské armádě, která nám tady aktuálně bere peníze z naší obchodní stezky. A tady máme druhou vizigotskou armádu, která utrpěla lehké ztráty při bojích s naší armádou. A tady máme druhou armádu, která bude mít za úkol se s touhle armádou vypořádat. A já tady hned přidělám nějaký další, aby se přidělávaly nějaký další jednotky. A já myslím, že jsem v minulém kole všechno udělal. A teď už ho jenom ukončíme. Jinak jak vidíte, tak tady samozřejmě začnou přibývat místa. Jednak začnou přibývat místa, které budou pustý, protože budou vypálený těma kočovnýma kmenama. Což se mi nelíbí, ale s Vizigotama snad rychle zatočíme a bude to v pohodě. Pardon. A samozřejmě další věc, která nastane, začne se nám pomalu, ale jistě rozpadat západořímská říše. Takže aktuálně můžete si prohlédnout pobřeží Severní Afriky. Beninský poloostrov, Pyrenejský poloostrov, Francie, Velká Británie, tak jak měli pod Hadrianu Wall, Švýcarsko, Lichtensteinsko, jih Německa, kousek Rakouska, Slovinsko, Chorvatsko, dejme tomu Srbsko, Maďarsko trošku. Takže uvidíme, jak dlouho to budou držet, každopádně naše země je takováhle, největší nepřátelé Sasánovská říše a teď samozřejmě Vizigoti, se kterýma budeme chtít zatočit a se Sasánovskou říší samozřejmě hlídáme hranice, protože to je náš další velký nepřítel. Dáme konec tahu a ještě musíme tady něco udělat, takže tady schopnosti mu zvedneme soudržnost a dáme mu velitel pěchoty. Výborně a můžeme jmenovat guvernéra, výborně. A ty dědo sklapni prosím, ano děkuji. Tak, a tady, jo, tady je. Tak, dostane tohle, OK. Tak, a teď to můžeme teda tady něco vyhlásit, já jsem pro řecké křesťanství, výborně. Konec tahu a jedeme dál, dostaneme se do léta roku 396 našeho letopočtu, tady samozřejmě to, ten čas ubíhá trochu jinak. Trošku jinak než v Řím Total War 2, což je taky dobrý, protože ten rok trvá trochu díl. Tak, tady ta armáda se lehce přesunuje, samozřejmě zase nám tady bere peníze, to je jasný, s tím hold se musíme už nějak smířit. A rád bych tady s nima nějak zatočil. Rád bych je zničil a bohužel máme schouchotiny, tak to mě mrzí. To je hodně špatný, ano, na tomhle místě, tak to není vůbec dobrý. To nevím, co teď s tím. Obchodní smlouva mě nezajímá, vývoj. Výborně, máme novou technologii, jsem legionář, jako byl můj otec přede mnou. Stavba byla dokončena, ohrada, vyhlášení války, dobrá, změna náboženství, nájezd na sídlo, vyhlášena, dobrá. Takže, uděláme nejdřív nějakou technologii. Zbrojí tesař, asi pojďme do té armády, korupce minus jedna, co nám to tady dá dál? Jídlo, guvernérovo sídlo. No, a nám to dá legie, a to stojí 2500. A to teď nemáme. Takže musíme vybrat něco lepšího. Takže já dám tohle. Máme tady kováře, zbrojíře a tesaře. Tak a teď tahle armáda, protože už je plná, může jít zaútočit hezky na tuhle, takže hezky začneme bitvou. Tak tady už máme kolik? 14-20 a já bych rád zatočil s obouma Vizigotama, snad se nám to povede nějak. Tak tady nahodíme další dvě jednotky, bude jich tam teda 16 a pak zaútočíme na ty druhý asi, uvidíme. Každopádně teď teda vypravíme ohromnou armádu z Konstantinopole proti stromům žalu Vizigotské armádě. Která nám to tady plundruje. 1470 nepřátelských proti 2340 našim. Já si myslím, můžeme jít na to. Bohužel mají teda nějaké katapulty a nějaké koně, což není úplně nejlepší. Každopádně si myslím, že i podle hry je to jasný. Takže první bitva v Total War Attila v téhle nové sérii za východní Řím a jdeme si to teda rozdat s Vizigotama. Uvidíme, jak to dopadne. A vidíte, že už se nám i ty jednotky stavějí s nějakou základní zkušeností nebo s nějakou hodností
A tady jsou úplně slaboučky, jak vidíte, tohle prostě nějaký stůl, jo, to si vzal doma prostě, jo, a teď s tím jde do boje, takže já si myslím, že máme jasnou převahu, i když on má teda o jednu koňskou jednotku víc a může nás katapultovat. Každopádně si myslím, že naší armádě nemá teď co v téhle bitvě konkurovat. Tak mlhu tu nechceme, takže počkáme. Opět mlha, opět čekáme. Dokonce i déšť tady můžete mít. Čekáme. A máme sucho, zahájit rozmístění, výborně. Tak, naše rozmístěvací... O, pozor, my už je vidíme, a tohle... Tohle je hodně dobrý, si myslím. Tak, tady někde by měly být ty s těma... Pozor, tohle jsou lučišníci, jo, tady jsou ty s těma stolama. No, to prostě, tohle není štít, jo, to je fakt jenom stůl. Každopádně tohle, na tohle budeme muset zautočit koněma, protože ty tam budou nejdřív a můžou to když tak nějak obět a potřebujeme to rozbít. Tak. A tohle co? Proč stojí takhle? My ho se můžeme postavit, jako fakt, a tyhle taky? Ne, tyhle už ne. No tak to je dobré, to se mi líbí. Tak koně uklidíme takhle sem do lesa, to budeme potřebovat, to je jak kdyby mě to poslouchalo. Tak, máme jenom dvoje lučišníky, to není úplně nejlepší, každopádně mají docela dobrý dostřel, takže já to budu dělat jako v Římu. Vyhodíme takhle předně. Tak, tady hodíme ještě jedny, máme fakt hodně těchto jednotek, jo. A ty jsou hlavně hodně silný a je jich hodně, jo, když se na ně koukneme, tak prostě to nějak vypadá, jo, tohle už prostě nejsou stoly, co mají v ruce, jo, to prostě, tomu se dá konečně trochu říkat štít. Tak, a máme hole v ruce, tak máme stoly v ruce. Tak, a teď jak to uděláme? Tady bude nějaká průbojná jednotka. Jo, my jich máme, tyjo, fakt hodně, koukám. A tady to rozdělíme ještě takhle. A tyhle jednotky, protože to jsou jakoby swordmeni, prostě bojovníci s mečema, tak ty zůstanou s velitelem. Každopádně, velitel tady má nějakou, jakoby, nějakou svoji moc a ten to bude udržovat tady za nima hned, jo. Takže, počkat, ale já ho chci doprostřed teda. Velitel půjde takhle doprostřed, výborně, a má tady, jo, má vliv tady na určitý vojáky. Tak. Dáme, počkat, já si je takhle označím a připravím si to. A zahájíme bitvu. Jdeme na to. Tak. Vysunem to. A i to taky vysunem samozřejmě. A tady to taky posunem. Tak, vy se přesunete přibližně sem, bych vás si tak nějak jako představoval. Tak a vy se přesunete takhle sem. Tak, a teď tady máme ty koně a ty potřebujeme dostat co nejrychlejc k těm katapultům, jinak bude mít ohromný ztráty a to si nemůžeme dovolit. Je jasný, že on tady bude čekat. Je lehce na kopečku, může nás ostřelat z katapultu, jak už vidíte, jo, už po nás pálí logicky. Takže doufám, že nám nenadělí moc ztrát. Tak já to tady takhle označím zase. Tak. A vyrážíme dál. A pozor, jejich koňáci se dávají do útoku. Tak, vy se posunete takhle. Tak, a vy to rozestavte takhle, a vy to rozestavíte takhle. Tak já mám pocit, že nám odstřelují koně. Tak, koně vyraz... Ano, samozřejmě odstřelujou. Ale ještě nám nikoho neubrali. Protože ty koně jsou rychlí a těm střelám se dokážou... rychle vyhnout. Což je dobrý, protože to aktuálně zaměstnává ty katapulty. To je správně. Každopádně on tady má koňskou jednotku, která mu to hlídá. Tak a my bychom teď potřebovali, abyste zautočili na ty katapulty. Tak a musíte být úspěšný. Co nejúspěšnější musíte být prostě teď, jo? Tak tady už nám to teda bohužel odstřelujou. Tak snad, jo, pozor. Tak, vlítněte do nich. Teď bychom potřebovali, ajajaj, tohle není dobrý, tohle, jo, tady vidíte prostě, jak nás odstřelují. Každopádně já bych potřeboval, aby ty koně se dostali těm katapultům dřív, než toto, ale tohle není dobrý. Tady dostáváme totální čočku. No nic, každopádně teď jsme je trochu zaměstnali. To znamená, že tady rovnou zautočíme. Vy dojdete někam sem. Velitel dojde někam sem. Morálka vojáků samozřejmě padá, protože prostě to jsem udělal blbě s těma koňákama, to se omlouvám, trochu failí. Tak vy pojďte sem. Tak, a teď jsme je trochu zaměstnali.
možná jsme jim i ubrali pár vojáků. Tak a teď se to vrhne všechno proti sobě a to bude sranda. To bude velká sranda. Tak, teď to tady musíme rozdělit. Takže vidíte takhle středem. Další dvě jednotky si vezmou ty, ne počkat, tahle jednotka si vezme ty koňáky a vy půjdete takhle. Výborně, tak takhle bych to potřeboval, tak a vy už můžete začít přece odstřelovat, tak odstřelujte, výborně. Tak a vy se tady suňte se dál, výborně, tak se mi to líbí. Tak vy se nasunete takhle krásně sem, vy tady už pokračujete, to je taky skvělý, to je parádní. Tak odstřelujte tady ty koně, ty potřebujeme, aby se hodně rychle vzdali. Tak vy odstřelujte tady ty, který nebojujou a tím způsobíme co největší ztrátky, oni jsou ty koňáci oboje tady. No tak odstřelujte, tak se mi to líbí, tak je to parádní. Tak je to nejlepší, velitele nasuneme takhle sem a tím tady trochu pomůže s morálkou. Tak a vy zautočte na tyhle a vy zautočte taky na tyhle, protože vy tady děláte úplný hovno. Tak a vy zautočte na tyhle, ano, děkuju. Výborně, a vy je tady odstřelujte krásně, tak tady si půjčíme jednu jednotku, ta půjde takhle. No a tyhle budou pronásledovat tady ty lučišníky. Výborně, tak tyhle lučišníci budou odstřelovat tady ty koně. Tyhle lučišníci budou odstřelovat tyhle koně, protože těch koní se potřebujeme zbavit co nejdřív. No a pak musíme ještě nějak vyřešit co nejrychleji ty katapulty, protože ty nám tady budou dělat asi obrovské problémy. Tak tady držíme takovou jako frontu, takovou linii, každopádně náš velitel to tady drží, si myslím, protože jim dává obrovskou podporu, si myslím, svou přítomností, což je velmi dobře, to potřebují naše jednotky. Tak tady to vypadá, ano, koňáci tady už drhají, takže vy pojďte proti těmhle a vy útočte na ty koně. Tak nevím, proč vy neútočíte tady na ty koně a nepomáháte jim, takže všechno do koní, výborně, koně se vzdávají, takže tady můžeme začít pronásledovat. Tak a teď musíme se soustředit hlavně na tu frontu, i když počkat, lučišníci by měli odstřelovat lučišníky, protože ty na sebe krásně dostřelej. Tak to potřebujeme. Tak, velitel to tady krásně bude podporovat tu frontu. A tohle všechno se vrhne teď proti těm lučišníkům. Výborně, ale tady si půjčíme jednu armádu, protože tahle se teprve vzdává a ona se znova sformuje, takže potřebujeme, aby na ně teď někdo zaútočil co nejrychlejc. Tak a tady máme ty katapulty. Jednu jednotku vyšla proti katapultům a pozor, tady jde velitel, takže tady ho budeme potřebovat určitě. Tak tady jim ještě pár jednotek by mohlo pomoct, tak vy zaútočte tady na ty lučišníky. Tak, výborně, velitel to bude držet tady na té frontě, tady ho fakt potřebujeme. Tak, tady máme tyhle, ty si necháme v záloze, ty se tady jenom posunou. Výborně, tak vy odstřelujte tady tyhle. Počkat, ne. Jedny lučišníci musí odstřelovat velitele, aby mu trochu ubrali. Tak, aby odstřelujte ty katapulty, výborně. Tak, a vy to tady budete teď nahánět, tak to bude velká sranda. Takže jedna, dva a třeba tři. Výborně, tak a vy nahánějte tady ty, výborně, paráda, tak tady jim jdou pomoct, koukám. To není dobrý, každopádně my to tady teď pomalu, ale jistě uzavíráme na té frontě, což je dobrý, takže já to tady obejdu, anebo počkat, vy půjdete pomoct těmhle. Běžte pomoct těmhle, tak a vy půjdete pomoct tady, ty kopiníci, tak tady se nám zase sformovali, výborně. Takže se nasuňte takhle sem, takhle si vás tady trochu narovnáme, výborně, tak a vy odstřelujete, doufám, že ano, odstřelujte toho velitele, tak se mi to líbí, tak a vy běžte po těhlech a vy, jo, vy už to máte rozdělený ty úkoly, tak a vy tady teď obklíčíte toho velitele, takže teď potřebuji, abyste šli po těhlech, katapulty už jsou mimo, to je skvělý, to je parádní, tak se nám to líbí, tak a teď tady obklíčíme toho velitele, ten bude totálně v háji, nevím, proč tady máme některý naše vojáky trochu neviditelný, to nevadí, nějaká asi speciální schopnost, to teda vidím poprvé. Nevadí, tak vy je tady krásně proženete až na konec mapy, to je paráda. A jak to vypadá na naší frontě? Na naší frontě to docela držíme, koukám. Tak vy je tady pronásledujte a vy půjdete pomoct tady těmhle. Výborně. Tak velitel to tady stále skvěle podporuje, ano, to se mi líbí. Vy to tady odstřelujte, to se mi taky bude líbit, když to budete dělat, ano, děkuji. Tak a vy je tady pronásledujte, výborně, stále se tak děje. Tak pronásledujte. Tak se mi to líbí. Tak máme docela velký ztráty, každopádně si myslím, že teď máme už trochu převahu na bitevním poli, hlavně tady na té frontě. Tak a teď pojďte pomoct těma, protože teď tady už vůbec nic neděláte. Tak velitel se teď přesune tady na prostředek, aby jim zase trochu pomohl s tou morálkou a vy, jo, oni se teď vrátí do té bitvy, tak fajn, ale každopádně zatlačujeme, jo, ta fronta se jakoby, ta pseudofronta se posouvá, což je dobře. Tak a teď lučišníci si tady musí podat toho velitele. Teď prostě jenom jdeme po tom veliteli. To, když zbouráme, tak ten bude, ten
tak oni budou totálně v háji. Tak tamhle to pronásujeme, to je dobrý, ty asi vyženeme mimo mapu, jak to tak vidím. Tak a vy tady děláte úplný prd, takže vy půjdete po těhlech. Tak vy jste se tady zase sformovali, to je dobře, takže půjdete po těhlech. Tak a tahle jednotka půjde pronásledovat velitele. Tahle jednotka půjde pronásledovat velitele, tyhle jim půjdou takhle naproti a vy se vrhnete po těhlech. Výborně. Tak. Pojďte po těhlech. Těch je tady tak nějak nejvíc, takže potřebujeme mít, aby měli co nejvíc obětí ty vizigoti, jo, takže vidíte, prostě tady stolovníci jsou úplně slaboučký, tak tady ty už drhly, takže se můžeme vrátit, výborně, tak se vraťte, tak tady ty budou odstřelovat, tyhle jim budou tady pomoct, velite už se taky vzdává, výborně, všichni se vzdali, můžeme ukončit bitvu po 8 minutách, protože jsme totálně jasně vyhráli. Takže já, ještě si tady podáme velitele, počkat, oni už nemůžou odstřelovat. Odstřelujte blbci. Odstřelujte velitele. Už je tady poslední, to vypadá. A už není. Fajn, zničili jsme velitele, můžeme ukončit bitvu. Spokojeně, těsné vítězství. Nevím, proč je to těsné vítězství, asi jsme měli velký ztráty. Teď se koukneme na statistiky. Ztráty 895, oni 1047, každopádně jsme je zahnali. Zbývá jim 423, nám o 1000 víc. Já si myslím, že můžeme být spokojený, protože jsme mu zabili většinu armády. Nám zbyli úplně všichni. A dáme zabít zajatce, přijmout válečníky nebo výkupné. Pobít zajatce, tyhle nám tady ničí města, to si nenecháme líbit. Tak, a můžeme ho tady hned povýšit, tak to je dobrý, to je skvělý. Tak, dáme mu legatus a dáme velitel pěchoty, výborně. Tak, a hned tady toho borce pojďme dohnat, protože tu armádu potřebujeme zničit. Tak 387 na 1445, myslím, že to nemusíme nějak extra řešit, takže dáme automaticky, dáme agresivní rovnováha, budeme agresivní. Výborně, zabil ho. Takže první vizigotská armáda úspěšně zničená, já si myslím skvělý. Tak pobijeme zajatce, protože prostě vizigoty tady na tomhle nechcem. Na našem území, tak opět můžeme vylepšit našeho velitele. Logistika, střelivo, doplňování. Soudržnost potřebujeme a dáme veřejný pořádek. Tak, výborně. Takže armáda tahle svůj úkol splnila a může se vrátit do Konstantinopole. Jo, takže teď se i dokonce doplňuje, jak vidíte, získal nějaký ty odměny. A teď už nám tady chodí jenom jedny vizigoti. Já si to radši zkontroluji ještě na té mapce. Jo, už by to měly být jediný a poslední. Což je dobrý, a pak bychom si tady mohli znova založit město. Tak, skvěle. Takže tady se nám armáda postupně doplňuje, já si myslím, že tahle se taky doplňuje. Takže v dalším kole by mohla vyrazit proti těmhle. A možná bychom dneska mohli stihnout dvě bitvy, já se kouknu, jak dlouho natáčím, ta bitva byla docela, aha, já už natáčím asi 17 minut. No, uvidíme, nevadí. Máme aktuálně 113 peněz, 795 příjemnic moc. Takže. Jo, my to tady můžeme rozšířit. A tady by se to hodilo, protože tady jsou ty souchotiny. Ale až v příštím kole bychom na to měli peníze a máme už jenom 14 jídla. Takže já ukončím tah. Jo, ještě dovednost, tady musíme dát, takže takhle a dáme, počkat, a ty seš kdo? Aha, dobrá. Jo, tak mu ještě přiřadíme třeba důvti veřejný pořádek. Tak, výborně. Konec tahu. Jedeme dál, dostaneme se do podzimu roku 396, takže první úspěšná bitva, což je skvělý. Já myslím, že se nám to povedlo a ty vizigoti nakonec nebudou tak silní, jak to vypadalo. Měl jsem z nich větší teda strach a větší respekt. Takže dobrý si myslím teď. Zahnali jsme, nebo porazili jsme. A pozor, teď proti nám útočí a samozřejmě nám pojeví drancovat další město borec. 1350 na 420, no takže zase můžeme prosimulovat, já nevím, tak třeba budeme ochranný. Doufám, že ať má co největší ztráty, mohl by mít. Tak tady už umřel, bohužel, no co se dá dělat, já teď doufám hlavně, že nevypálej to město. OK. A ne, jenom ho vydrancoval, jenom prostě zabil tu posádku. Ale odjel tady někam dopryč a to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, protože já jako ty vizigoty, to je prostě první úkol si myslím tady za to, tady v téhle sérii, prostě zničit vizigoty, protože ty nám tady chodí po území, dělají nám problémy, drancují nám města. Ano, samozřejmě, nájezd. Úkoly, postav budovy z tohoto řetězce náboženství, zbývají 9 tahů, no dobrá. Pomocník, umělec, dobrý, veřejný pořádek plus 5, to jsem rád, bitva, rozhodná porážka, no jo, co se dá dělat. Přebytek obyvatelstva, Asie, dobrá. Každopádně nejsem si úplně jistý, jestli s tím můžeme něco dělat, protože naše peníze, naše finance jako nic moc. Tak, tahle armáda se tady koukám, může přesouvat docela brutálně daleko, takže přesunete se sem. Trochu vás zrychlíme, ať se tam dřív, a stále se jim doplňují jednotky, což je dobře.
Tak a tahle armáda má 16 a já bych tady měl rád dvě dvacítkové. Myslím, že týhle nic neubylo. Ne, ubylo. Sakra, to jsem si nevšiml. No tak tuhle naverbujem aspoň na těch 20. Tak, hop hop. Zase, teď stoupneme na těch 18. Zase nám klesnul teda trochu příjem, ale máme 190 jídla, nevím, jak se nám to teď povedlo. Každopádně máme 190 jídla, takže si myslím, že dobrý. A tady teda to teď není dobrý a musíme to tady... Ne, já ho nechci opouštět, tak. Jo, tady to jsou nějaký opravy. Ježiš, tyjo, to je drahý ty opravy. No každopádně budeme muset teda zainvestovat tady do těch oprav. Tak. Já teď nevím, jak to přesně a co přesně udělám. Každopádně, kouknem tady do Asie. Vidíte, tak jako nejsem úplně moc jako zvyklej ovládat tolik měst, ale tady koukám veřejný pořádek, teda nic moc. Takže bychom to tady mohli rozšířit, si myslím, v příštím kole. Že už nebudeme stavit armádu a trochu budeme rozšířovat náš stát, protože to potřebujeme a tady ty dostaneš hop a hop. Výborně, konec tahu, jdeme dál. Jdeme si pro Vizigoty hlavně, ty prostě potřebujeme zničit. A pak samozřejmě tady těmahle dvěma armádama budeme hlídat ty hranice. A mohli bychom se teda zaměřit trochu na rozvoj té naší země. Bude to pomalejší, protože máme malý příjmy kvůli těm armádám, který ale to musí hlídat, jo. Na tom to musíme postavit, že budeme hlídaný těma armádama. Naši bohové ji žádají, naši předkové ji milují, válka, Jazygové. No tak výborně, takže hned máme další válku. Tvoji spojenci, jejich spojenci, žádný. Máme 3 spojence. Povoláme je samozřejmě na pomoc. Jazygové nám vyhlásili válku, takže můžeme hned válčit. Na tu stranu se přidává, ale proč s nima mám nepřátelství, nechápu. Na jejich stranu se přidává nikdo, haha. Je nás víc. No samozřejmě, takže on nám teď půjde drancovat tady to město, no tak to jsem fakt nadšenej. Každopádně je to další kočovný kmen, který budeme moc zrušit. Jak koukám, jejich 1740 mají už docela silnější armádu. Tak, no nás je zase 420, takže co já tak můžu udělat, a já to odkliknu takhle, takže rovnováha ochranné. Dáme ochranné. Snad bude mít nějaký ztráty, každopádně tohle vypadá, že je hlavní velitelská jednotka, takže tohle když, a má asi jenom jednu jednotku, takže když tuhle armádu zrušíme, tak on bude totálně v háji. Tak on skončí. A teď nepřišel Dunaj, blbečku. Aha. Dobrý, takže jasný, najeli na nás, dobrý, hladomor. O, minus 32, jak je to najednou z ničeho nic možný, prostě my jsme 192 a najednou jsme prostě minus 32, já to fakt nechápu. Přebytek obyvatelstva, ano, demolice, dobrá, nesezónní podmínky, dobrá zima. To jsem rád, že je dobrá zima. Každopádně... Jdem do něj. Tenhle borec mě tady fakt štve. Jo, moment, ale s touhle armádou jdu pryč. Tuhle tady nechci, ta se musí doplnit. Takže zaútočí tahle nově čerstvá s těma 18 jednotkama. Já se kouknu, stebla trávy mají 17 jednotek. No já si myslím, že taky dáme, oni jako nevypadají nějak silně. Doufám teda, že nejsou ani moc silný. Tak, lepší silnice, jo, jasný, máme tady. Tu máme 1600 peněz. Takže já bych to začal řešit tady na tom severu Afriky. Tak to šíříme tady. Jo, teď na nic nemáme. Spotřeba jídla 10, hygiena, veřejný pořádek, bohatství, schromaždiště a nebo řecké. Potřebujeme prachy, takže místní průmysl dávám. Tak, výborně. Jo, my to tady hned můžeme dál rozšířit, jo. Vážně. Rozšířil bych Alexandrii, ale já se bojím, jo, máme 63. Já to fakt nechápu. Jo, protože on nám vlastně zrušil další to další město, no, tak to je fakt skvělý, tak to bude moc zase jako opravovat, no. To jsem nadšenej teda. Tak dáme opravovat. A musíme se teda bránit. Já se teda kouknu ty Jazygové, vypadá to, že jsou fakt jenom tady. No, tak je zrušíme. Konec tahu.
ty mě tady taky štvát nebudou, se kouknu, jak dlouho natáčím, no už docela dlouho, ono tady u téhle série to fakt docela utíká, nebo aspoň mě, protože jo, měli jsme jednak bytu a jednak prostě já než to tady všechno udělám, tak to strašně dlouho trvá. Já doufám, že teď natáčím asi 24 minut, že jsem si to dobře stopnul, takže bychom si dali ještě jednu bitvu. No to už by se zas natáhlo, tam to trvalo 8 minut, ale bude předpokládám trvat trochu díl. Tak teď na... Tak zautočil na nás. Na tu slabší armádu. Což já nechci, protože by nás to totálně zdecimovalo. Takže já ustoupím. Doufám, že nás nedožene. Ne, dobrý, nedohnal nás. A zdrhá. Zdrhá až sem. Tak jak to uděláme? Ztráty na lidech, ano, jasný, chápu, hladomor, ale už je zase jenom minus 10. Já to tady projíždím strašně rychle, jo. Tak dáme technologii. Dáme soudržnost. Tak teď půjdeme na tohle. Na tu civilní. Tak a teď si vezmeme tuhle armádu. A ta je začne pronásledovat. Ta je začne pronásledovat, protože prostě ty nás tady snad nebudou. A vzhledem k tomu, že máme minus 10, tak nám teda ubejvá trochu ty armády. Což mě štve. Jo, tady vidíte, že tam nejsou pluskavé, jsou tam ty lebky. Zalezte třeba tady do města. A budem doufat, že se to nějak zlepší a těmhle budeme teda pronásledovat tyhlety. No. A já už bych to asi tady pomalu ukončil, protože stejně nic víc z toho neuděláme, máme strašně málo peněz. Já mám trochu strach, že jsem si ukous trochu velký sousto, protože je to fakt těžký za tu východořímskou říši a nejhorší je, že prostě ovládáme strašně velký území, jo. A to prostě, to je hrozný problém pro mě. Takže, a zase vy jste si to nejvíc odhlasovali. Tak já do příštího dílu, tak já nějak zkusím promyslet strategii, protože já jsem teď k tomu jenom tak jako sednul, asi 5 minut jsem nad tím přemýšlel, co bych mohl dělat a pak jsem hned šel natáčet. Takže do příště to, tomu věnuju trochu víc času. Jinak doufám, že se vám tahle série líbí, já už bych to tady teda pomalu ukončil. Do příště to víc promyslím, co jak budu dělat a na co bych se měl zaměřit a sestavím si nějaký postup toho, co, jakoby těch priorit, jakoby jo, nejdřív zničit tyhle, pak začít rozvíjet města a tak dál a tak dál. Takže si sestavím seznam, když tak mi i vy napište nějaký tipy a rady, protože tohle je opravdu těžký a musí se to promýšlet a já si nemůžu to promýšlení nechávat úplně na video, potřebuji si to udělat předtím a pak už jenom konat, konat a konat. Takže doufám, že se vám bitva líbila, doufám, že se vám líbí celá tahle série a do příště budu trochu víc připravený. Vy mi pište tipy, rady, všechno, co se týče téhle série a já se na vás budu těšit u dalšího dílu z téhle série za východořímskou říši, anebo u nějaké jiné série se na vás budu těšit a zatím pro tenhle díl tohle konec a já se na vás budu těšit příště a čau.